Ahoj, teď uděláme kompletní recenzi produktu, projdeme každý krok od rozbalení až po nastavení většiny funkcí. Že s některými carsnode, vlastně s jakýmkoliv autem, ale hlavně s vozy Audi, které se připojují bezdrátově k CarPlay a Android Auto, tedy ne přes kabel. Je dobrý nápad při prvním použití vypnout Bluetooth a Wi-Fi v autě. Obecně to není vždycky nutné, ale pokud narazíte na nějaké potíže při připojování zařízení, prostě je poprvé vypněte. By nedošlo k žádnému zmatku. A žádné zařízení se nepřipojí k autu, protože pokud je k autu připojeno nějaké zařízení, nedovolí to adaptéru se spustit. Teď vytahuji kabely. Podle toho, jestli vaše auto používá Type-C nebo USB, oba kabely jsou součástí balení. Zde si myslím, že auto bude používat Type-C, takže použijeme kabel Type-C. Vždycky se ujistíme, že kabel zapojujeme na této straně. I když je to přes USB, pořád používáme na této straně Type-C. Tahle strana by měla být vždycky Type-C. Sem můžeme vložit flash disk, pokud například máme nějaká videa nebo hudbu, které chceme do zařízení přidat. A pro auta, která nemají dotykovou obrazovku, můžete sem zapojit USB myš, abyste to mohli ovládat myší. Dobře, zapojuji to do USB. V autech, kde je speciální USB port, bývá na něm obvykle ikona média, malý telefon nebo tablet nakreslený na něm. V tomto konkrétním autě se aktivuje bez ohledu na to, který USB port použiji. Takže tady je první věc, na kterou se nás to ptá. Vidíte to? Ptá se nás, jestli chceme spustit CarPlay. Každé auto rozpozná naše zařízení, náš adaptér, jako CarPlay. Že pokud používáte Android Auto, nedivte se, když se místo toho spustí CarPlay. Auto detekuje zařízení jako iPhone, takže tady to je, přímo tady Apple CarPlay. Se to poprvé spustí automaticky, vždycky se to restartuje, aby se upravilo rozlišení, protože každé auto má jiné rozlišení. Teď čekáme, až se to restartuje. Všechno přímo tady. Souhlasíme a můžeme pokračovat. Můžete také zaškrtnout toto políčko přímo tady. Souhlasíme s tím, že nesmíme řídit a zároveň sledovat obrazovku. To je jen pro případ, že by se něco stalo omylem. Že první věc, pokud se vaše auto připojuje ke CarPlay a Android Auto přes kabel, teď se toto zařízení připojí bezdrátově. Jsme tady s iPhonem, takže nejdřív se připojíme s iPhonem. Zapneme CarPlay, aktivujeme Bluetooth a musíme také zapnout Wi-Fi, obojí je potřeba. Obě tyto funkce musí být povolené. A pak přejdeme do nastavení Bluetooth a hledáme zařízení, které je uvedené tady nahoře. Pusťte si o tom video, klepněte na něj tady. Vybereme párování, povolíme přenos kontaktů a počkáme. U Androidu je to úplně stejné a měla by se objevit notifikace od Google, na kterou musíte klepnout, abyste pokračovali. V případě iPhoneu by se měla zobrazit výzva k připojení CarPlay. Někdy se toto oznámení zobrazí, někdy ne. Že jen sedíte a čekáte, až to začne. To je pravda. Tak tady to máte. A teď například to. Vidíš to? Teď například ťukneme na telefon a začne to také odtud. Ve skutečnosti většina zákazníků, kteří si toto zařízení koupí, již CarPlay používala. Takže není potřeba, abych to tady vysvětloval. Když chceme přepnout na zařízení, stiskneme Audience. Teď jsme v Audi. Kdyby to byl Mercedes, napsalo by to Mercedes, nebo někdy je tu napsáno domů. Klepeme na to a přenese nás to na zařízení. Abychom mohli používat některou z těchto aplikací, potřebujeme internet nebo hotspot. Pokud má auto internet, můžete ho zapnout. Klikneme tady na nastavení. Pak klepneme na síť a internet a znovu na internet. A teď musíme zapnout hotspot telefonu. Vstoupíme sem, vrátíme se zpět a vybereme osobní hotspot. Protože náš telefon funguje jako router a po 20 nebo 30 minutách přestane poskytovat signál, je dobré ho vypnout a znovu zapnout.
a čekáme, dokud se neobjeví na obrazovce. Dobře, tady je cimeno. Kliknete jednou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7. Takže teď je internet připojený. Dvě nastavení, která můžete upravit, například změnit jazyk, pokud chcete. Jděte do systému, pak jazyk a zadávání, klikněte na jazyky. A pokud jazyk, který hledáte, není mezi nimi, sjďte úplně dolů a vyberte přidat jazyk. Tady nechybí žádný jazyk. Opravdu podívejte se, kolik je to jazyků. Vybereme ten, který potřebujeme. Teď jsme v Bulharsku, takže klikneme na Bulharsko. Co ho přidáme, musíme ho tady podržet a přesunout úplně nahoru. Musí být na prvním místě. Takže jakmile ho dáme na první místo, přechod se provede automaticky. Teď se to už datum samo upravilo, protože jsme se připojili k internetu. Jediné, co musíme udělat, je nastavit region, kde se právě nacházíme, uvádí se Etiopie. Zde. V závislosti na tom, ve které zemi se nacházíte, si vyberete svou zemi. Protože jsme v Bulharsku, volíme bulharské časové pásmo. Další zajímavá věc, kterou dělám, když používám své zařízení, je, že přejdu do personalizace. Pojď sem a zapnu tento přepínač, který pomáhá s používáním 3 nejdůležitějších tlačítek. Další věc, kterou můžete udělat, pokud vám tohle vadí, je prostě to trochu takto posunout. Protože jsou zde 2 sloupce, můžete sem kliknout a restartuje se to a tyto mínusy zmizí. Kliknu na to jednou a restartuje se to. A jakmile budou tyto věci nastavené, můžeme se pustit do YouTube. Už nepotřebujeme náš telefon. Pokud máte účet YouTube, můžete se s ním přihlásit, pokud ne, stačí kliknout úplně vpravo dole. A teď píšeme. Můžete změnit jazyk, píšeme na klávesnici. Hudba. Zajímavý. V jakém jazyce? Reklamy se zobrazují zde. Takže můžete přeskočit reklamy. Pokud máte prémiový účet. Otevíráme auto. Tak tady to je. To je pro YouTube vše. Pokud máte účet Netflix, stačí kliknout na Netflix a přihlásit se pomocí svého účtu. Totéž platí pro TikTok a nejčastěji i pro IPTV. Máš tady účty z televize? Takže tady vždycky vybíráme mobil, když jsme v autě. Tady klikneme blíž a tady vybereme přihlásit se pomocí Xstream kódu.
V tomhle případě, pokud jste si zaplatili TV službu, určitě jsme vám poslali účet a heslo, které je potřeba sem zadat. Můžete zadat jakékoliv jméno nebo své vlastní jméno. Tady prostě napíšeme BG. Že na chvíli pozastavíme video, abychom získali účet a heslo. Máš svůj vlastní účet a heslo. Když to zkusíš s tímto, prostě se to neaktivuje. Nemysli si, že účet je stejný. Dobře. Tady taky přidám URL adresu. Pokud vaše auto nemá dotykovou obrazovku, je na začátku dobré použít buď dálkový ovladač, Bluetooth nebo počítačovou myš, abyste mohli zadat účet a hesla všude, kde je potřeba. Protože to s joystickem není tak pohodlné a potom můžete stále používat scrollovací ovladač nebo jakékoliv jiné zařízení, které máte. Máme tu živé televizní vysílání, filmy a také seriály. V televizní sekci máme 17 529 kanálů z celého světa. Neexistuje program, který by to neměl. Je tu Formule 1 a MotoGP. Například tady je Polsko. Pokud se na chvíli podíváte na situaci, všimnete si, kolik jich lze nalézt po celém Polsku. Rumunsko má 234. Bulharsko jich má 178. Tady se píše Česko. Jakoukoliv zemi chcete, jednoduše si vyberete zemi, kterou chcete sledovat ze seznamu dostupných zemí. A prostě tam vejdete a spustíte kanál. Také. Pokud je nechcete pokaždé hledat, můžete na nich jednoduše podržet prst a přidat si je do oblíbených a pak se automaticky shromáždí i zde v oblíbené části topingu. Úplně stejným způsobem. Tady je ještě jednou. Můžete si také stáhnout filmy a seriály. Teď. To dělat nebudeme a toto je recenze produktu. Jakmile to nastavíte pokaždé, když nastoupíte do auta, se vše spustí automaticky. Tak to je.